Banánový beránek. Na přípravu receptu budeme potřebovat 250 g oloupaných banánů, 250 g moučkového cukru, 1 vanilkový cukr, 1 kypřící prášek do pečiva, 280 g čerstvého másla, 250 g polohrubé mouky, 4 vejce, na vymazání formy kousek másla a asi 2 polévkové lžíce strouhanky. Nyní se utřeme změklé máslo s cukrem a vanilkovým cukrem. Postupně vmícháme žloutky, rozmačkané banány a mouku smíchanou s práškem do pečiva. Nakonec zlehka vmícháme pevný sníh ušlehaný z bílku. Připravené těsto vlijeme do máslem vymazané a strouhankou vysypané formy beránka. Přiklopíme druhým dílem formy a pečeme v troubě vyhřáté asi na 180 stupňů 40 až 50 minut. Upečeného z formy vyklopeného beránka můžeme poprášit moučkovým cukrem nebo přelít čokoládovou polevou. Po vychladnutí krájíme a podáváme.